Mým dnešním hostem je muž, kterého netřeba příliš představovat. Je jím Jan Punčochář, známý šéfkuchař a také majitel restaurace U Matě. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Moje první otázka bude naprosto prostá. Na české gastronomické scéně jste jeden z nejslavnějších a nejúspěšnějších šéfkuchařů. Jaký je váš recept na úspěch? Tak já to tak nevnímám. To je asi základ všeho, že já takhle nikdy neuvažuji a nemyslím si to, ale je pravda, že už jsem starý, takže možná jsem tam spíš dlouho než nej. Takže nejstarší nejsem, ale už se tam blížím. Tak teď, abyste ze mě neměl depresi, že nejste žádný nej. Já jsem řekla jeden z nejslavnějších, já takže nevím, s tím by se snad dalo souhlasit, předpokládám. To ať vždycky tady ty věci já nerad komentuju, to ať komentujou druhý. Ale je pravda, že když se projdu tou restaurací a je plná, jak na oběd, tak na večer, tak jsem šťastný. Srdce mi plesá, takže vlastně tady v tom smyslu asi jo. Mm-hmm. Ale co je tedy, vrátím se k té otázce, tajemstvím toho úspěchu? A teď nebudeme tedy hodnotit, jestli je nějaký velký, malý, větší, střední. Ale jaké je to vaše tajemství? Co za tím stojí? No tak stojí zatím hrozně moc práce, takže já prakticky od malička jsem jenom vařil. Pak jsem se vyučil kuchařem, udělal jsem si maturitu, pak jsem odcestoval do ciziny, vrátil jsem se a začal jsem na sobě pracovat ještě víc než předtím. Takže asi píle, trochu štěstí, to je vždycky k tomu potřeba. No a pak nevzdávat se. Když se něco nepovede, tak jít zpátky. No. A máte nějaký takový nezdar, který jste musel překonat a byl to ten moment, kdy jste si řekl a teď musím zabrat a jdu do toho a půjde to? Vždycky, ježišmarja. A nějaký takový úplně extra? Kde jste si fakt myslel, že... Dřív to bylo tak, že třeba v Letroir jsem hodně toužil po hvězdě Michelinu, což bylo pro mě takový, že jsem se zatím hnal jak pes za salámem. A vždycky, když se to nepovedlo, což se nepovedlo asi 11krát po sobě, tak mě to nakoplo, abych začal dělat ještě víc, abych víc pracoval. Takže to bylo asi ono. Mm-hmm. A v roce 2019 jste tedy otevřel restauraci U Matěje a já jsem někde četla na jednom místě, že to byl vždycky váš sen mít vlastní podnik, ale pak jsem jinde četla, že jste to nikdy nechtěl. Tak jak to tedy je? Tak, já jsem nikdy nechtěl svoji restauraci. Mm-hmm. Nikdy, protože jsem věděl, co to je zač. A já jsem vždycky dělal fine diningový restaurace, takže degustační menu, drahý suroviny, hodně jsem kombinoval ty věci a věděl jsem, že to je taková dřina to ufinancovat, že to není tak jednoduchý a že bych já sám osobně do toho takhle nešel. Mm-hmm. Protože přece jenom mít restauraci, kde se dělá čistý fine dining, tak k tomu potřebujete strašně moc personálu, potřebujete ty nejlepší suroviny a potřebujete mít silný zázemí za sebou. Protože ne vždycky se to povede. Takže restaurace takového typu, jako bylo Letroir nebo jako bylo Grand Cru, tak bych si sám nikdy nevzal úplně na triko. Že bych si řekl, půjdu do toho úplně celým srdcem, skočím do toho a budu riskovat za to, že třeba rodina nebude mít na chleba. Takže to jsem nikdy neměl, ale když jsem poprvé přišel k Matějovi a viděl jsem tam ty kaštany, tu zahrádku, tu hospůdku, která mi přesně připomínala, jako kdybych přijel někam 40 kilometrů za Prahu, tak jsem si říkal, jo, tak tady si myslím, že česká kuchyně asi bude fungovat. Když zmiňujete restauraci U Matěje, vy v tom projektu nejste sám, vy jste vlastně 50% podílníkem. Mě zajímá, kdo jsou vaše partneři a jak vás svetl ten osud dohromady. Tak nás je tam 51, což je krásný, protože je to velká skupina lidí a je hezky, že jsou tam od advokátů po majitele úspěšných firem, po lékaře, prostě je tam fakt průřez všeho. Takže je zajímavý, jak jsme se dali dohromady. Je to tak, že ten člověk, který vymyslel tady tu strukturu, tady tu akcionářskou, tak sezval mě a řekli jsme si, že každý dáme nahromadu nějaký lidi, kdo by do toho chtěl jít, že bychom udělali takový seskupení, koho by to mohlo bavit, koho by to mohlo zajímat. A tak všichni jsme dali nějaký to jméno a nabalovalo se to až z toho bylo 51 a teď si myslím, že by jich mohlo být třeba až 151.
To zní jako velká divočina. Jak se dá domlouvat v takovém objemu lidí nad nějakými zásadními rozhodnutími? Tak je tam velká výhoda, nemyslím si, že pro ně, ale pro mě, že já mám 50 a oni mají 1%. Takže vždycky, když je valná hromada, tak já mám sevřený břicho, srdce a vzpomenu si vždycky na postřižiny, pane správče, musíte se více snažit. A když jdu před nima přemlouvat, tak je to pro mě takový jako hodně rozpačitý, ale zatím musím zaťukat. Se nestalo, že by nebyli spokojení, takže dobrý. Teď se nám blíží další valná hromada, tak už zase začíná mít sevřený srdce a sevřený žaludek a zase si mi projíždí, musíte se více snažit, pane správče. Takže dobrý, ale zatím to funguje tak, že z toho spíš ty lidi mají radost. Mm-hmm. Že ta hospoda je plná, že běží, sami tam chodí, takže paráda. A kdo tedy určuje tu obchodní strategii? Jste to vy a tu prezentujete, nebo jak to probíhá? Jste to vy? Dobrá. A zeptám se ještě, jaký je to rozdíl? Protože přeci jenom, jak jste říkal, když někdo řídí chod kuchyně a má na starosti menu a takové to strategické směřování, tak to je jedna věc. A potom, když se vám k tomu vlastně přidá i chod toho biznisu celého, tak to je věc druhá. Mm-hmm. Jaký byl pocit toho přechodu? Tak ono šéfkuchař v nějaký špičkový restauraci už to prostě má v sobě, že to musí řídit všechno. Takže ten skok nebyl takovej. Tam spíš bylo velmi, velmi těžký, že doopravdy máte pod sebou 36 lidí a musíte jim dát samozřejmě každý měsíc tu výplatu, musíte zaplatit sociální, zdravotní, musíte platit všechny ty věci kolem, takže spíš tam byl respekt k tomu, aby to fungovalo, aby to pěkně se nastartovalo a aby to běželo tak, jak má těch 25 let, nakolik to máme. A já se ještě vrátím k tomu, jak jste říkal, že jste nechtěl si vzít na bedra z obchodního hlediska ten fine diningový koncept. A vy jste ho tam přece jenom vetknul tak trochu. V čem spočívá, abyste to vysvětlil veřejnosti, ten stůl Jana Punčocháře tajemný? No, tam jsou na tom místě u Matěje, tak tam jsou dva koncepty. Jedna je hospůdka, která má obrovskou zahrádku a dvě patra, kde se dělá česká kuchyně, dělají se tam omáčky, polévky, český předkrmy a pak je tam taková malá místnůzka, to jsem si dělal na důchod a má to jenom 12 míst a vaří se přímo mezi před lidma. Jsou tam dva kuchaři, dva číšníci, teda servírka a someliér a já, když nenatáčím nebo nikde nelítám po nějakých dalších nesmyslech svých, takže jsem tam ty 4 dny v týdnu, co je otevřeno, od úterý do pátku. A je tam menu, který nikdo neví. Takže oni přijdou ty lidi a nevědí, co budou jíst. Takže ten koncept je takový, jako kdybyste přišli k někomu domů a on vás překvapil tím, co uvaří. Takže oni do poslední chvíle nevědí, co budou jíst, co budou pít a jenom mají za úkol říct, jaký mají alergie a co nemají rádi. Ta poslední věc je důležitá. Já jsem se zrovna chtěla zeptat, jestli někdo byl nepříjemně překvapen někdy. Předpokládám, že ne. Tak naše otázka při rezervaci vždycky je, jestli jedí všechno, jestli mají nějakou alergii, jestli nejsou na něco vyloženě, že kdyby viděli třeba vařenýho psa, takže by křičeli nebo něco takového. No, že vařenýho psa. A já se zeptám, teď půjdu ještě zpátky k té historii. Vy jste vlastně otevřeli tu restauraci na jaře v roce 2019, mám-li správný údaj. A už v březnu 2020 tak plíživě začal covid. Jak se vám podařilo tu krizi ustát? Tak my jsme měli to štěstí, že když jsme otevřeli, bylo to v květnu, tak když jsme otevřeli, tak v 11:30, to si pamatuju přesně, v 11:30 hned ten první den, tam stálo prostě 60 lidí. Takže ty nás absolutně rozcupovali, takže my jsme vůbec nebyli připraveni na takovejhle šroumec kolem tady té restaurace. A první 3 měsíce to bylo jako jedno z nejhorších pekel mýho života, protože jsme měli málo personálu, neuměli jsme to dělat, prakticky jsme nestihli ani vzít rezervace, takže to bylo strašný peklo, ale pak se to pomaličku ustálovalo, nabrali jsme personál, všechno fungovalo a začali jsme trošku prostě vydělávat, takže jsme na to prostě museli vydělat. Takže covid, nádherná věc, doufáme, že už se nevrátí.
Ale všichni brečí, já si myslím, že prostě tak to mělo být. Přežili jsme to a uvidíme, co dál. Občas se objevuje takové názor, že ten COVID udělal konkurenční čistku. Myslíte si, že je to dobře, že ten trh se vyčistil a že opravdu ty restaurace některé přežily a některé ne? Myslíte? Já nevím, já se ptám vás. Já si nemyslím, že by za COVIDu nějaká restaurace jako samozřejmě nějaká padla. Ale potom, když padla, tak hned se doplnila někým jiným, který to chtěl zase vyzkoušet a nastartovat znova. Takže já, když projdu tu Prahu, a nebavím se jenom o Praze 1, ale bavím se o Praze 2, o Karlíně, tak když to projdu, tak tam není žádná prázdná restaurace, která tam dřív nebyla. Možná se jmenuje jinak, možná má jinýho majitele, ale pořád těch restaurací je stejně, jako bylo. Akorát je ještě méně personálu, než bylo, takže je to ještě horší než před tím COVIDem. Takže je na nás, jak motivovat ten personál, jak mu říct, pojď pracovat pro nás, my jsme ty dobří a my se o tebe budeme starat. A jak byste přesvědčil takového zaměstnance potenciálního, aby šel pracovat zrovna k vám? Co by byla ta vaše argumentace? Tak moje argumentace je jasná. První otázka je, jestli chce makat, jestli chce pracovat a jestli ho zajímá ta práce, kterou chce dělat a jestli ho to baví. Jestli ho baví od rána do večera mít plnou restauraci a vydávat jídla, vařit, jak blázen, takže musí být do toho trošku zapálený. Já přesvědčuji ty zaměstnance, to jsou skoro jako moje děti, takže nemůžu říkat zaměstnance, ale je jasný, že výplata každého 20. je prostě na účtě. Nikdy se nestalo, že by se spozdilo, nikdy se nestalo, že bychom se na něčem dohodli a tak to nebylo. Takže snažím se držet slovo, snažím se je motivovat, snažím se ukázat, že, a to si myslím, že jsme jim dokázali v těch 51 lidech, že když byl zrovna ten blbej COVID, že jsme jim nesundali ani korunu z platu, takže sice na to už dávno zapomněli, ale myslím si, že ta stabilita toho té restaurace a toho zázemí je tam velká. To je zajímavá informace, jak se vám to podařilo ufinancovat. Tak ač to jako restauratéři málo chtějí slyšet, tak ten stát docela pomohl. Mm-hmm. Jo, protože jsme dostali náhrady, mohli jsme to těm lidem dát, mohli jsme mít otevřený okno, i když my jsme to neměli, protože já nejsem zastánce dělat jídlo do krabičky, mně se to nelíbí, já to sám jako nekonzumuju a když si něco jednou za čas to objednám, tak když to přijede v té krabici, to je prostě, tam má být jenom pizza, podle mě. Takže jsme to nějak zvládli. Něco jsme vydělali, něco jsme si odkrouhli z toho, co jsme měli ještě do investic. Prostě jsme to zvládli. A pozorujete nějaký změny třeba u těch lidí? Protože lidi začali hodně zdonucení, že vařit doma. I ti, co třeba nikdy nevařili, tak různě, že jo, lítali po Facebooku vtipný videa nějakých téměř alchymistických tam pokusů. A pozorujete, že se jim třeba nějakým způsobem změnily chutě, jako pokud jim teda nějaký zůstali po tom covidu? Já myslím, že jo, že ty lidi začali zase ještě víc se zajímat o ty restaurace, zajímat se to, co jí, to, co jedí. Třeba na obrovském zestupu je třeba jenom, jak každý začal pít doma ten chleba. Tak teď si ty lidi vybírají ty nejlepší chleby a jedou si třeba přes dvě Prahy nebo jedou si za Prahu prostě pro dobrý pečivo, pro dobrý chleba. Takže ty lidi už, doufám, začínají vybírat tu kvalitu, když ta doba není úplně ideální, co se týče zdražování těch surovin, takže musíme si vybírat to dobrý a neplýtvat, to je základ asi všeho. Když se podíváme na aktuální stav českého gastra, vy jste vlastně říkal, že to není až taková tragédie, že pokud nějaké restaurace zanikly, taky nevznikly. Chápu. Já jsem se podívala na nějaká čísla, abychom mohli být konkrétnější a vést takovou debatu o tom založenou na nějakých faktech. Aktuálně to v globálních číslech tedy vypadá, že se českému gastru opravdu daří se vzpamatovat. Podle průzkumu z ledna tohoto roku se zvýšily mezinoročně tržby v průměru pochopitelně o 40%, což vypadá jako dobrý signál. Nicméně, když se na ta čísla podíváme trochu podrobněji, tak zjistíme, že je obrovský rozdíl mezi Prahou a regiony, že tam to opravdu tak růžové není. Čím si to vysvětlujete? Asi tam není taková kupní síla, to je základ všeho. Ale víte co, no je to jako hezký, že meziročně to stouplo o tolik, ale
když máte jednou tak dražší elektriku, museli jste všem zaměstnancům přidat, protože by vám tam nezůstaly, všechny suroviny šly nahoru. Je to těžký a doopravdy to gastro, když vyjedete do ciziny a budeme se bavit třeba Rakousko, okolní státy Rakousko, klidně i Slovensko, tak tam už za 100 korun prostě nekoupíte nic a nikdy jste to nekoupila předtím. Takže ono to potřebovalo trošku malinko narovnat. A doopravdy ty restaurace to nedělají proto, jenom že chtějí mít jako zákazníky, který se dobře najedí, ale dělají to taky proto, aby vydělali ty peníze. To si musíme uvědomit a dneska, když pivo stojí kolem 30 korun, tak ho nemůžeme dávat za 35, protože prostě nedává ekonomický smysl. No, u toho zdražování bych se ráda na chviličku zastavila. Ceny vajec nebo cukru za poslední rok stouply téměř dvojnásobně. Ve většině unijních zemí je přitom zdražování mnohem pozvolnější. Teď už i antimonopolní úřad se začíná zabývat tím, proč to tak je. Ta situace je docela nepřehledná. Já jsem se na to koukala a zemědělci a potravináři tvrdí, že jim kvůli drahým energiím rostou náklady, což se dá akceptovat. Obchody zase uvádí, že zdražují jen kvůli vyšším cenám od dodavatelů. Jak to tedy podle vás je? Je logické, co říkáte, že mělo by se zdražit. Ty ceny tady byly extrémně nízké, ale přece jenom, když to srovnáme s těmi okolními státy, proč je ten extrém až tak vysoký a kdo na tom vlastně vydělá? Netuším, nejsem ekonom. Netušíte. A to já si myslím, že to není o ekonomech, ale jako selský rozum v tom hledáme. Selský rozum, nevím, proč vajíčko zdražilo prostě čtyřikrát, něco takového, nevím. Nevím, já si myslím, že je to taky, že každý brečí, tak si na tom chce taky něco udělat. To samozřejmě. Já mám třeba takovou zkušenost, že teď jsem jel nějakým krámem a koupil jsem si půl kilo paprik a nekoukal jsem na to. A koupil jsem vepřovou kotletu, kus pěkný. A bylo to přesně, skoro přesně, půl kila, půl kila. Paprika stála 80, 89 a ta kotleta stála 62, těch půl kila. Tak jako mi řekněte, kde je ten poměr, protože přece jenom to zvíře asi potřebuje větší péči než paprika. Tomu rozumím. Nebo i delší, nebo ne větší péči, ale jinak to roste. To jsou takové hodně filozofické otázky, já vím. Nicméně, když se podíváme na to, že vlastně je ekonomická krize, energetická krize, postihuje to ty firmy v gastru, musíte zdražit, je to jasné. Ale nebojíte se toho, a i to ve vašem případě, i když jste extra úspěšní a máte pořád plno, že přece ti lidé začnou více šetřit a přestanou v tak hojné míře chodit. To se může stát, ale my musíme tou kvalitou dokázat, aby my jsme měli plno a ty, co to nedělají dobře, aby neměli plno. Takže my se s tím musíme vypořádat. Já nemám rád, když všichni brečí, to je jako, prostě to tak je. A já, kdyby se stavěl prostě na hlavu, tak to nezměním. Takže já to musím přijmout. To je jako s tím benzínem. Já si taky myslím, že by měl být levnější, ale nemůžu jinak do té práce jezdit, než prostě MHD, nebo autem, nebo ničím jiným. To prostě nejde. A teď se dostaneme k takové části, která se často v gastru opomíjí, a to je marketing, protože ne každý má takové štěstí. Tím vaším štěstím jste vy, což je úplně ideální jako kombinace. No jakdy, to byste se mohla zeptat mojí paní, jestli jsem štěstím. Opravdu? Nepočkejte, jak to rozveďte, to mě zajímá. To se zeptejte jí. Dobrá, tak já si jim sem pozvu příště. Ale mě zajímá v podstatě, co byste doporučil restauraci, která nemá takovou známou tvář a jak vlastně vnímáte úroveň marketingové komunikace v gastronomii v Čechách? Tak tam je důležitý, jak si ta restaurace zvolí tu strategii toho marketingu, kterou chce dávat. Jsou restaurace, které to vyloženě nechávají na šuškandě. A to je asi ta nejlepší reklama, nejlepší marketing, který má. Že se to ty lidi předají a poprvé ochutnají a pak do toho mluví a teď se to nabaluje a postupně si zvyšujou to, čemu se tady říká taková ta šuškanda, takže pomalu zaplňují tu hospodu, restauraci. A nebo prostě si někoho musíte najmout a jít cíleně za tím. Dneska bez těch sociálních sítích asi těžko prorazíte. Musíte těm lidem dát vědět, co děláte, musíte jim ukázat, na co mají přijít, musíte jim ukázat tu lidskou tvář,
že jste taky jenom lidi, no. Takže je to těžký, je to o tom, jak to zvolíte. Vy sám máte PR manažerku. Ty výstupy vaše na sociálních sítích, je to vaše iniciativa, že vás to baví a napadne vás, hele, dneska bych mohl toto natočil? Jo. A nebo je to řízený? Tak kdybyste mě potkala před takovýma 8 rokama, tak byste viděla úplně nepříjemného člověka, který s nikým nechce mluvit. Chce být v kuchyni, chce vařit, chce být s těma kuchařema a číšníkať vodně se to jídlo, je to v pohodě. Ale to prostě nejde. A moje PR manažerka, která je úžasná, jsme se stali podle mě i přáteli, doufám, že to tak vnímá i ona, tak mě úplně změnila. Na začátku mě úplně nenáviděla. A já jsem nenáviděl jí, protože ještě byla vegetariánka, což v mém případě bylo úplně příšerný. Ale a to znamená, že už není, už ty předěvá, stále, ještě je, dobře, je stále. Dobře, já jen pro pořád. Ale už umí skvěle vařit podle těch receptů, co spolu děláme. Ne, takže my jsme se jako na začátku měli k sobě jako těžkou cestu. A ona mě prostě předělala. Předělala mě trochu televize, že mám rád, když ty lidi se smějou, když je vidím, jak u toho jídla se tváří, jak se baví, jak si to užívají. Takže teď je to přesně naopak, že to mám rád. Že vyhledávám to, vidět ty lidi, jak jsou šťastný z toho jídla. Takže naopak, teď je to pro mě zábava. Paráda. A které jídlo dělá šťastného vás nejšťastnější? Ježišmarja, to je strašné. Víte co? Dobré jídlo mě dělá vždycky šťastným. To je nádhera. Já když jenom myslím na to jídlo, já už jsem šťastný. To je ale úžasný. To bych taky chtěla mít. No, chtěla byste mít těch 95 kilo, co máme já. Tak někdo má zázračný metabolismus, že já prostě. A co vás na tom nejvíc baví na vaření? Já myslím, že to je taková zprofanovaná otázka. Právě. Mě to baví všechno. Já třeba teď beru jenom neděli, kterou jsem měl, tak jsem měl volno. No a já jsem si řekl, že pozvu nějaký přátelé a tak jsem jako začal vařit. Takže jsem udělal chřestovou polívku, sírový knedlíček do toho, pak jsem udělal šunkofleky s ryscema, šunkofleky se šunkou, pak jsem udělal hovězí guláš s bramborákama a na závěr jsem tam měl takovou malou kýtičku z malého kanečka, tak jsem udělal se šipkovou omáčkou s karlovarským knedlíkem. No a na závěr, když jsem měl trochu času, tak jsem udělal makronky se slaným karamelem. No takže já jsem se tak odpočnul. Je pravda, že jsem u toho vypil lahev vína. 3 piva. Tak. Ale byl jsem šťastný. Takže to mě dělá šťastným. To mi připomíná, já mám kamaráda, který strašně rád a strašně dobře vaří. Mm-hmm. A my jsme spolu pořádali takový večírky u něj v domě, kde jsme vařili. Taky jsem něco zkoušel. On je fakt mnohonásobně lepší kuchař než já. No ale dopadlo to tak, když jste vyjmenovával to menu, že k nám přestali lidi chodit, protože přibírali. Mm-hmm. Fakt jako my jsme každý den to dělali, oni chodili, jedli a protože my už nemůžeme prostě. My už nemůžeme, to je nereální k vám chodit, se vždycky přežereme, že to není možný. Takže nesetkáváte se s tím někdy, že se k vám lidi bojí chodit, protože se tomu nedá odolat tam. Já jim to ještě nabalím vždycky domů. Oni jdu jak od babičky z víkendu, tyjo. Takže naopak, já to rozdávám, tam naproti máme takovou výbornou firmu, která prodává nábytek a já vždycky, když vylezu ven, tak oni tam stojí, jak vojáci, co bude dneska k obědu, co bude dneska k obědu. Takže naopak. Máte třeba nějaký jídlo, který máte rád a výborně ho vaří vaše žena? Že ona vaří výborně, výborně všechny jídla. A co třeba Tom Jam polévku, tu má skvělou, to má určitě lepší než já. Zajímavé. Hmm. Takže jako vaří skvěle. Ale já ji tam většinou nepustím. Většinou ji tam nepustíte. Ale tak někdy taky odejdete z domova, ne? Že no to jo, tam on, je sama, může no, se realizovat. To jako zní, že by nevařila, tím, že já jsem pořád pryč, takže ona do té kuchyně, když tam nejsem, může. Když se teda uklidí. A vy jste říkal, že vlastně teď už nejste tak často u Matěje, když zrovna nejste u stolu u Jana Punčocháře, že máte spoustu rozličných aktivit. Co vlastně teď všechno to děláte? To jsem úplně takhle neříkal. Já jsem říkal, že už tam nemusím být úplně třeba od 7 od rána do 11 do večera. Jo, ale že třeba můžu přijít už později, protože už ten základní koloběh už je nastartovaný. Jo, můžu si vzít i volno v týdnu. A takže už je to jiný, než když jsem byl 7 dní v týdnu v práci od rána do večera a opravdu jsem stál a každý den vařil jak blázen skoro všechno, protože jsem to nikomu nechtěl jako delegovat, že to nezvládne. Ale teď je to trochu jiný, uvolněnější, ale ne, že bych tam nebyl, že bych tam nevařil, naopak.
Já se starám o ten chod té restaurace, samozřejmě úkoluju lidi, koukám, jak to dělají, kontroluju, vařím taky. Takže je to méně intenzivní, než to bylo, ale ne, že bych tam nebyl, to ne. Ne, tak to vás obdivuji, že to takhle zvládáte i vedle restaurace, ty další aktivity. A které to všechny jsou tedy? No tak pro mě teď největší aktivita je při té práci to natáčení, protože my začneme třeba minulý rok, jsme natáčeli asi 7 měsíců. A to je 7 měsíců, 3 až 4 dny v týdnu, od rána do večera. Takže to je absolutně žrout času. Pak mám rodinu, který se taky potřebuji věnovat, že mám své koníčky, mám rád sport, mám rád spoustu věcí, mám rád rybaření, takže všechno to musíme, to rád cestuju. Kde jste byl naposledy? Teď to bylo jak z nějakého konkurenčního třeba z AZ Quizu. Co máte rád? Rád cestuju. AZ Quiz je velmi populární formát, tak. Takže proč to rád luštím křížovky, no, tak to jsem já. A kde jste byl naposledy? Tak to jsem byl, to vím úplně zcela přesně, protože je to chvilka, jsem byl v Paříži. V Paříži. Ale bylo to náročný. Náročný z jakého pohledu? No, protože byly 2 až 3 restaurace denně. Tak to je strašný. No počkejte, to je vrcholový sport. Jedla jste někdy 8 chodovku k obědu a 8 chodovku k večeři? Mezitím vypila 2 lahvy šampusu a malý kaviár? Ten šampus a kaviár absolvuju občas, ale to kolem... S tím kaviárem samozřejmě dělám legraci, ale moje dovolená, moje cestování je většinou za jídlem. Jo, takže já už přesně mám takový harmonogram, mám takový notýsek, jako máte vy před sebou papíry, a mám to tam napsaný minutu po minutě. Kde jsou nejlepší ančovičky, tak šup, ančovička. Kde je nejlepší šunka, šup, tam na tu šunku. Takže kde je dobrý kuchař? Kde šup s ním k Matějovi. Šup s ním tam. A nebo kde je třeba i nějaký dobrý street food, jo? Tady ty všechny věci, to mě baví. Hmm. A zeptám se, jak to funguje? Teď jdete do nějaký ty restaurace a je tam něco úplně skvělýho. Hmm. Jak se dá jako ten recept obšlehnout, když to řeknu lidově? Jo, obšlehnout, no, tak to se právě každý myslí, že je to eins fajn, ale... Je to dráj, ale tak ono... Já si myslím, že inspirace, všechno už bylo jednou vymyšlený. Jo, to je... Podle mě i v muzice, že už jako víte jak něco, jak na to, ale je to, abyste si to dala ke svýmu stylu, to, co máte vy ráda, co chcete tomu zákazníkovi nabídnout, takže já nemám rád ty věci, když se úplně přesně skopírujou, jo, když si vezmete nějaký, jste tam na večeři, kouknete na to jídlo, který je ikonický, o kterém mluví třeba spoustu lidí kolem vás, spoustu jako profesionálních kuchařů, tak si koupíte ještě k tomu tu kuchařku a ještě tam jdete a ještě tam jste na stáži a teď to úplně celý skopírujete a použijete to ve své restauraci. To já nemám rád. A obšlehnul někdy někdo něco od vás? Já myslím, že jo. Tak já už to dělám strašně dlouho a vlastně od svých, mě je 43 a od svých 23 let dělám šéf kuchaře. Takže od svých 23 let vymýšlím jídla, jak říkáte, kopíruju. Inspirujete. Inspiruju se, takže určitě jo. Určitě jo. Dobrá, já mám ještě jednu otázku na vás. Ano. Jsme se před natáčením bavili, že nemáte moc rád sci-fi, ale viděl jste film Návrat do minulosti? No asi. No, vidíte to. To není takový sci-fi, ale... No dneska už ne, to je pravda. A kdybyste se takhle vrátil do minulosti, do toho roku 2019, předtím, než jste šel do toho biznisu, co byste si řekl Honza Honzovi? Nic. Řekl bych, udělej to přesně tak, jak jsi to udělal. Jdi do toho. Jasně. Udělej vůbec. To přesně tak, jak to uděláš. Já nemám rád, když se někdo moc jako patlá v té minulosti. Já myslím, že tak to prostě mělo být. Já měl spoustu nabídek dělat jiné věci a nikdy jsem se k tomu neobhlídnul, neřekl jsem si, proč já jsem to neudělal, ne, prostě jsem šel tady tou cestou a teď budu bojovat za to, aby ta restaurace zůstala plná, aby jsme udrželi tu kvalitu, aby jsme udrželi ten personál a hlavně, aby nás to pořád všechny bavilo, protože to je důležitý. Když vás to nebaví v té práci, a to je jedno, co děláte, to je jedno, jestli zametáte silnice, ale když vás to nebaví, tak je to na tom vidět a v té kuchařině je to strašně vidět. Jo, nebo když víte sama, když jste v restauraci a přijde k vám otrávený číšník, tak to já jsem úplně, mě to mrzí. Říkám, proč radši nejdeš něco dělat jiného.
I když samozřejmě je to těžká práce, protože na všechny hosty se usmívat, to umí doopravdicky jenom profesionál. Zvlášť na některý z těch hostů. To no. Můžu potvrdit. Ne, nikdy, to opravdu jako. Prosím vás, message, chovejte se slušně v restauracích. Tak. Já mám poslední otázku. Mě zajímá, ano. Co vás spolehlivě rozesměje? Mě skoro všechno. Já mám rád zábavu, takže mě skoro všechno. Ježišmarja. To vidím. Teď jsme dělali jednu akci na tak pro barmany. A my jsme se normálně s těma barmanama smáli od rána, od 7 do 8 do večera. A to jsme ani nekonzumovali alkoholický nápoje. Byla dobrá zábava, chodili k nám dobrý lidi, kteří nás rozesmávali. Takže já mám rád, když ty lidi jsou šťastní, když nejsou zamračený a moc neřeší ty problémy, které mají, ale umí se odreagovat. Takže to mě baví. Zábava a spoustu lidí kolem mě. Dobrá, já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji. Děkuju.